Jo. Zajistovka, když vidí kilometr doprava, kilometr doleva. Asi tak. Bo ty jsi nastavil! Akorát tohle fakt mrdal a to dělají uložené. Jako, normálně to projít za nima, vole. To má čidlo, to by ti nemělo mrdnout. Jeď. No, tohle jako ne. A co máš chodník? No, abych to riskl, pojď, zariskujem si. Tady to bude. Wow. Poděkuji. Nemáš zač.